Dnes proběhla veřejná debata, na které jsme představili projekt nového parku. Podařilo se nám totiž vyřešit majetkové vztahy, vykoupit pozemky, které blokovaly projekční práce na tomto území. Myslím, že může vzniknout nový park, který bude sloužit všem Líšňákům. Část těch prvků, hlavně těch technických, které tam byly vytvořené z přírodních materiálů, tak už v podstatě dosloužily. Ale co se týče vegetace, která tam byla vysazena, byl tam vysazený jedlý les, ovocné stromy, tak ty se tam snažíme v maximální míře zachovat. My jsme zvyklí na to, že každý prostor má nějaké limity. A tady je to trošku případ extrémní, hlavně kvůli tomu, že ty limity jsou i viditelné. To je příklad třeba toho velmi vysokého napětí, s tím, že bylo od začátku jasné, že ekonomicky jako bude nemožné tu síť nějakým způsobem přeložit jinam. Takže to je největší limit toho území a v podstatě tam vzniká nějaký koridor, kde nemůžeme pracovat s vysokou zelení, s nějakou složitější vybaveností a podobně. První věc, která je, že tam vznikne nový přístup do toho parku, nové pěšiny, nové chodníky. A druhý ten moment, který je velice silný v tom parku, tak to je hospodaření s dešťovou vodou, což vlastně bych řekl, že vůbec určuje to, jak ten park ve výsledku bude vypadat, protože se nám podařilo napojit 6 střech bytových domů tak, aby dešťové vody z těchto střech přitekly a v tom parku budou distribuovány do jednotlivých retenčních nádrží a finálního jezírka a budou se v tom parku vlastně zasakovat. Takže to bych řekl, že je takový silný motiv, který není moc běžný zatím v našich veřejných prostranstvích. Invaze komáru nehrozí, komáři tady s náma budou, ale neznamená to, že tady vznikne tento park, že jich výrazně přibyde. Myslím si, že toho se určitě nikdo bát nemusí. Břehy budou z kamenu a ze štěrku, takže těch míst na nějaké uchycení prostě larev a podobně tam nebude až takové velké množství. Třetím momentem je vegetace, zeleň, kdy tam dosazujeme celou řadu nových stromů a snažíme se, aby ta druhová skladba byla pestrá, aby i ve chvíli, kdy třeba přijdou nějaké extrémnější výkyvy počasí, než známe teďka, tak aby pořád tam ta pestrost byla a část těch druhů to byla schopna zvládnout. No a čtvrtá taková kategorie, tak to je vůbec vybavenost toho parku. Vznikají tam dětské hřiště pro malé děti, vzniká tam vodní hřiště v návaznosti na ten vodní systém toho parku a vzniká tam taková pikniková louka. Park Houbalové je druhé místo v Líšni, které jsme zachránili pro zeleň, pro Líšňáky. Chceme, aby tady vznikl další park, který bude sloužit veřejnosti a bude místem odpočinku a klidu. Chtěli bychom ho zrealizovat do 3 let a věřím, že se nám to povede.